Takže čau lidi, já jsem se rozhodl, že si modernizuju tuto stolní lampu. V tuto chvíli je v ní 11W zářivka, vypadá takto. A ten problém je ten, že je připojená přes tlumivku a nikoli přes elektronický předřadník. Takže po zapnutí tak to bliká. A poté také bliká s frekvencí sítě, to znamená 100 Hz, nikoli 50, ale 100. Protože v obou částech amplitudy bliká při průchodu nulou zhasne. Tak já jsem se rozhodl, že tuto zářivku nahradím tímto LED páskem. Je to LED pásek z Číny, stál mě 3 dolary a před chvilkou měl spolužák přivezl a mám ho zde na cívce 5 metrů. Testoval jsem ho, dva segmenty nefungují, ale přesto je to za tu cenu dobré. Vlastně když bych měl vysvětlit, co je to ten LED pásek, tak jsou to takto LED diody na pružném plastovém pásku a zde jsou jednotlivé segmenty vždycky mezi dvojicí kontaktů, zde se to dá ustřihnout a na tyto kontakty se napojit a pouštět elektrickou energii do jednoho z těchto segmentů. Každý má 3 LED diody plus SMD odpor. A z druhé strany tohoto pásku je takto samolepka, která se dá použít na přilepení pásku. Je zde takový papír a ten, když se odlepí, tak zde máme klasickou samolepku, která nám umožní mechanickou fixaci pásku. Takže já jsem se přesunul do své pracovny a jdeme na to. K napájení použiju tento spínaný zdroj, který je schopný dát prout až 1 ampér, což nám bude stačit až nad hlavu. A má takovýto výstupní konektor, takže já ho nezničím a budu ho moct používat i dál, protože tento konektor jednoduše odpojím a k němu použiju tento protikus. U těchto konektorů bývá plus uprostřed a minus na kraji. A takže já teď změřím, jak fungují výstupy tohoto protikusu. Takže si zde zapojím protikus a zdroj dám do zásuvky. Teď si zde dám multimetr a v případě, že červenou sondu připojím na plus a černou na minus, tak se zde objeví kladná hodnota napětí a v případě, že ne, tak se objeví záporná hodnota napětí, což podáme podle toho minus. Takže já zkusím dát plus tady do prostřed a minus na jeden z těchto kontaktů. A to vypadá dobře, protože mezi těmito dvěma kontakty mám tedy 12,33, což by odpovídalo. Takže já budu vědět, že mám použít tyto dva. Ještě jen třetí změřím. A tam to je kolísa, takže mně přijde, že to je jenom uzemnění této kovové části. Takže já budu vědět, že tyto dva kontakty mám použít a zde mám plus a zde minus. Další věc, kterou použiju, je tato stolní lampa. Nejdříve začnu tím, že vytáhnu zářivku a poté vyjmu i tlumivku. Naštěstí je v takovémto pouzdře, kde mám šrouby, takže to bude snadno. A místo tlumivky zde tedy dám konektor ke spínanému zdroji. Vypínač zde můžu nechat, spínaný zdroj používám místo transformátoru proto, že na prázdno, když tento vypínač bude vypnutý, tak neodebírá skoro žádný proud na rozdíl od transformátoru a proto to bude výrazně úspornější. A v tuto chvíli tedy můžu vytáhnout zářivku i s paticí. Takže v tuto chvíli je zářivka odstraněna. Reflexní vrstvu zde nechám a poté na ní nalepím LED pásky. A zde máme obrovskou tlumivku. Tak a zde zase výrobce pořádně prasil a drát jsem nalepil místo, aby zde udělal takový krásný ukončení jako tady, kdy je drát přišroubovaný šrouby, tak to samozřejmě přilepil. Takže já teďka budu postupovat tak, že sem vyvrtám díru a zašroubuju do ní tento protikus ke konektoru. Do plastu můžu použít tento vykružovací vrták do dřeva, vidíte, jakou má geometrii speciální. Pokud máte nový konektor, tak je dobré kontakty před prvním pájením poškrábat, protože pak se na nich líbu chytí cín. Teď kontakty napastuju. V tuto chvíli se odizoluju oba vodiče, které vedly do tlumivky a do napájecího kabelu, abych je mohl připájet ke konektoru. Protože se jedná o lankový drát, tak ho samozřejmě před napastováním ještě řádně zakroutím, aby se mě jednotlivé fousy netřepily.
tuto chvíli mám konektor zašroubovaný a posouváme se dál. Jenom bych rád upozornil na to, že u LED-pásku je potřeba dodržet polaritu, to znamená plus a minus. Já jsem si plus napájel na modrý vodič a minus na hnědý. Takže já teď budu stříhat LED-pásek. Jak už jsem říkal, LED-pásek je rozdělený na takovýto segmenty a mezi nimi jsou tyto dva měděné kontakty. To znamená, že já to musím ustříhnout přesně uprostřed těchto kontaktů, abych se na každou z těchto částí mohl napojit. Teď použiju 9V baterii k tomu, abych otestoval polaritu jednotlivých segmentů. 9V baterie nestačí na to, aby v případě přepolování LED pásek zničila. Takže já si sem zapojím plus a sem minus a LED pásek svítí. Takže já si zde červenou fixou označím plus. Takže zatím mám tady 4 segmenty. Teď si na LED pásky napájím vodiče. Je důležité upozornit na to, že nemůžu moc zahřívat, protože ty kontakty drží v plastu, takže lepší než kalafuna bude použít pájecí pastu opět. V tuto chvíli jsem si na všechny pásky připájil takto dráty. Modrý mám na plus a bílý na minus. Mám jich celkem 8 takto nastříhaných. Takže teďka je nalepím do lampy. Tak v tuto chvíli je polepení hotovo, ještě mě napadlo v průběhu lepení, že by nebylo špatné, protože to stínítko je nejspíš z vodivého kovu, dát pod ty dráty nějakou pásku, takže to ještě budu muset z jedné strany nadzvednout a odlepit to a tuto pásku tam podložit. Teď už jen pospojuju dráty stejné barvy k sobě a vše zakrytuju. Tak a v tuto chvíli už mi lampa funguje. Tak to zde mám spoustu LED pásků, které se dají vypínat tímto vypínačem a celá lampa je napájená ze spínaného zdroje, který je tedy takto zde v konektoru zapojen. Takže lampu už mám opět tady na stole a tím asi video skončí. Jako další možný vývoj bych viděl to, že do tady toho prázdného prostoru, který zbyl po tlumivce, umístím PWM regulátor výkonu.